A konečne. Nejak mi to dneska nešlo. Teda, myslím zapnutí streamu, inak mi ide všechno, že áno. Ja sa omlúvam. Tak, a ešte než nabiehnem, ešte než nám to naskočí, všechno najede a tady tyhle vieci. Carlos Losos, Vysílos. Vítečne, vítečne. Tak, měli bychom fungovat, pokud mi to tady piče, jsem zmačkol, to jsem nechtěl. Znova, pokud mi to tady ukazuje správně, měli bychom fungovat. Vítejte v chatu, vítejte v chatroomu. Super. Tak, ovšem, tuhle hru jsem zapl po velice, velice dlouhé době. Kdo neví, co to je, tak jsme opět zpátky u hororu, kamarádi. Evil Within 2. Jedničku jsem dohrál, tam mě strašně bavila, to úplně zbožňuju. Mimochodem, proto je tady tma, proto tady máme takovou tajemnou vaginal atmosféru. Zavřeno, stabilní ten, dobře. Stabilních 30, ale jasný, jasný, jasný. Unlock all game run. Boot frame necháme takhle. A počkej, ta hra je teďka ve 4K, což vy stejně jako neuvidíte, ale vím, že tam byl update 4K a ještě nějaká chujovina. To je nepodstatné. Kamarádi a kamarádky, já vás tady vítám u dalšího herního nočního livestreamu a po velice dlouhé době tady máme horor. Máme tady Evil Within 2, kterou jsme hráli asi před několika měsíci, jsme kousíček od začátku, takže budeme prostě pokračovat. Vzpomeneme si, jistě si pamatujete na tu hnusnou bílou Yamambu, Babu Jagu, nebo co to bylo, pak na toho borce, co fotí ty lidi při vraždách a takový. Hele, budeme pokračovat, co to je ty vole? Load, you're safe. Zapíča. Jo, akceptuju to všechno, vole, jedeme dál. Tak, Peťo, zdravím tě. Jezevec, taky tě zdravím, Veredico, taky tě zdravím. Dneska na vstávám ve 3 v noci. Hele, co ty děláš za prácu, že stáváš ve 3 v noci? Ty rozvážíš mlíko, vole, nebo? Aleši, zdravím tě, kámo. Evil Within bylo na čase. Jenny, taky tě zdravím. Arbermane, taky tě zdravím. Tak, kamarádi, dneska je tady schválně trošku tma, jo, aby byla atmosféra, takže mě nevidíte úplně jakože nejkrásnější, ale to nevadí, mou držku, jakž takž vidíte, to stačí. A já opět se zkusím nejdřív teda rozkoukat. What the hell, co to je? Takže. Tak počkat, já musím ovládání pošéfovat. Co se čin kurva dělá? Tady to asi nezjistíme. Hold, look. Já vůbec nevím, co jako teďka mám nebo nemám dělat, jo, fakt si nepamatuju, kde jsme úplně přesně skončili. Luboš Levý, zdravím tě, dnes jsem poprvé online na Twitchi, toho si vážím, kamaráde. Programátor na seznam na server, aha, kámo, aha. Je to lepší než Resident Evil, je to trošku jiný, ale je to luxusní, ale super, dneska nás tady je 20 poměrně hodně rychle, to si vážím, kamarádi, to si vážím. Já doufám, že nás tady bude ještě víc, jedeme horor, tak pozvěte kámoše, kámošky a všechny. Craftboy, jestli bych ti doporučil God of War, to jako určitě ano, ta hra je úplně neuvěřitelná. Tak, pokud si správně vzpomínám, my jsme teďka úplně v nové lokaci, kamarádi. To znamená, vy, co tady jste teďka poprvé u této hry, tak jak kdyby nevadí, jsme kousíček od začátku, a teď je před námi nová lokace, jo? Vlastně, jak můžete sami vidět, tady jsou jenom dvě lokace před náma, který jsem byl předtím. Jo, jestli mi chápete, jako na začátku hry, tohle na začátku hry, tohle hned potom a teďka jsme v třetí oblasti. Tahle hra je poprvé, na rozdíl od jedničky, lehce open world. Máme nahráno teprve 7 hodin, ono je to celkem dost, ale přece jenom jako každou hru to hrajeme na nejtěžší obtížnost. Takže jako rozumíte. A dobře. Tady máme mozek, změnit typ. Ne, to jsem nechtěl. Nemáme náboje, máme náboje. Tak, ukáž. 4 náboje do brokovnice, OK. Tak a my tedy kamarádi pokračujeme dál. Pamatuju si ale, že od té doby, co jsem tu teďka tu hru zapl, tak jde vidět, že je to ve 4K. Jde vidět, že to rozlišení, že ta hra vypadá trošku líp. Pohráli si, což je super.
Jo, musíme jít tady do téhle oblasti, tady do té budovy. Kuba z vulkánu, Kubo, zdravím tě. Carlos Vaně, taky tě zdravím. Koupelňáku, taky tě zdravím, kamaráde. Jinak od včerejška od noci, tedy už i dnes, jsem založil stránku, nebo jsem založil skupinu na, super, jsem založil skupinu na Messengeru Valhalla, kde mám vlastně všechny své předplatitele a už vlastně ode dneška, od rána už tam kecáme, nebo už od včerejška, od večera, už jsme řešili třeba Deadpoola, na který jdu zítra do kina a jiné věci, takže jsem si psal dneska s Grznárem, ani nechtěli dělat kvůli čemu. A jiný chujový, na do prdele, co to je? Piče, Valák, jeptiška, vole. Ne, to není jeptiška. To je ten fotograf, co fotí ty mrtvý lidi, ne? Já ho radši počkám, jde do hajzlu. Piče, vole, end. Ty vole, Groot. Kapitola pátá. Lying in wait. Jsme teprve v páté kapitole, kamarádi. Kdo ale chce vidět předešlý části, není nic jednoduššího, než najet na YouTube, na můj channel a tam se podívat na předešlý části této hry. Aleši, mám tady poslední řadu hry, o Turiny, už jsem ho viděl, ano, ano. Už je nás tady 25, ježišmarja, jsme tady chodili a ten messenger, no tak, klídek. Evil Within, jo, přesně tak, hele, já to tady zatím zkusím, co to je tady to blikání? Jo, já už si vzpomínám, to je ta vysílačka, která nám ukazuje nějaký zajímavosti. Tak asi budu srát magii, o tom to je, šlo by předplatné zaplatit, takže bych ti poslal peníze na účet. Rbrmane, počkej, ale když už můžeš poslat peníze na účet, tak si můžeš zaplatit to předplatný, ne, kamaráde? Nebo ne? Pletu se, já fakt nevím, jak to předplatný je pošefovaný, nebo ne. Přiznám se, že jsem se na to ještě ani nepodíval teda. Jo? Popravdě. Takže fakt nevím přesně, jak to funguje, ale pokud můžeš poslat peníze na účet, tak si určitě můžeš zařídit i to předplatný. Ale můžu tam jít, nebo je ten strom znásilní, nebo ty vole, jak v tým legendární, vole, Evil Dead, vole, lesní duch, smrtelný zlo. Tak přelezl jsem to tady. Tak snad dobrý, jo. Tak snad dobrý. Hele, kamarádi, já to trošku zesilím, ať jsem trošku naatmosférovaný. Ty peča. A už se do toho začínám dostávat. Waiting for you, to je ten fotograf, čekám na tebe, vole, dívejte se. Fuck you, asshole. Co to vypadá brutálně, už se do toho úplně zase dostávám, ty vole. Já prostě ty horory miluju, kurva. Vzadu nic není, dobrý. Já prostě... Odkaď, co? On mě zase vyfotil? Píče, co se to děje, vole? Chyba v Matrixu. Ty vole, to je foťák aspoň. Ten bude fotit ve 4Kčku. Union City, já. Pipe, zdravím tě. A výtečně. Ty vole, tam je ta hlav. Ne. Čepuj, vole. Ne, do prdele. Jesus Christ, vole. Já už tu hru nechci hrát, fuj, vole. Hej, co s tímhle hajzlem mám dělat? Do prdele, ta je hnusná. Já si umřu, kamarád, já si umřu, já nemám hlavu. Ty vole, fuj. Hej, ty potvory tady mají udělaný strašně luxusně.
Tak. Já nevím, mám jim zabít, nebo mám radši zdrhnout někam do říti, nebo co mám udělat? Odpojeno od chatu, ty vole, tak se připoj. Připojování, vítejte v chatroomu. Do teďka, já teďka nevím, co jste napsali, tak to když tak napište znova, omlouvám se. Hele, co tady s tímhle hajzlem mám udělat? Jde zabít nebo nejde? Mňáďa prdele. Dobře. Čak se jí rozjede ta pílka, vole. Zdrháme na druhou stranu. Dobře. Obyčejňáku, zdravím tě. Vypadá to jako moje žena, když odevzdám výplatu. Do prdele, práce, vole. Kde je? Ty vole, ještě jednou. Já jsem, počkat, čím se toto? Změnit typ? Tenhle. Já jsem debil, já jsem se netrefil, vole. Tak zase umřeme. Už si bojovat zde jako potvorou, tohle je přece, tohle tě přece nevyvede z míry. To je pravda, Kubo, to je samozřejmě pravda, ale víš co, ty horory, ty jsou vaginální, vole. Ale minutu. Lukáš, 1514, se zdravím tě. Rebrmene samozřejmě donate převode na účet jde, jo, úplně klasický kamaráde, úplně klasický. Jenny, a mám ji zabít nebo ne? Mám ji zabít nebo openetrovat nebo co s ní mám udělat? Jenny, prosím, poraď mi. A ještě taky mi poraďte. Změnit ty. Dobře, dobře. OK. Hej, co s tou flundrou mám udělat, ty vole? Tak. Vavrik, zdravím tě. Záleží, s čím poradil. Doufám, že to vybouchne. Jak to, že to nevybouchne? Tak co to je, ty vole, za barel, nebo za píčovinu? Ne, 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 já už budu hodnej, já už budu hodnej. Ty vole, ta hra nám začne a hnedka s boss fightem, kurva. Dělej, dělej, pojď blíž. Mám ju zabít nebo ne? Jo, mám ju zabít. Aha, kamarádi, takže prostě ju musíme zabít. Ubralo jí to teďka vůbec něco? Jde do prdele! Jde do prdele! Ne, já už budu hodný, ono odsaď nejde utíct. Ne, do prdě, on už nemůže. Ah.
Ty vole, přebíj! Bíj, Ivane! To bolelo, to bolelo. Já pak přečtu, kamarádi, co píšete. Ty vole, co ještě mám? Mám tady nějaký elektrický robertek. Ty vole, to jsou nervy. Já pak, kamarádi, všechno přečtu, co píšete. Ale... Mně došly náboje. Mně došly náboje, vole, dle regulí ruského Anbrestla, vole, já nemám náboje. Piče, já si musím oddechnout. Hoď po ní petardu, nemám žádnou, já bych... Pořád máme halka, bohužel halka nemám, vole. Vavrix. Spadal jsem na korčuche, dní se... Ježiš, kámo, tak to mi napiš, prosím tě, normálně na Facebook, na fanpage, na Vysia Slovensky, to bych četl půl dne. Radši toho draka, než tuhle potvoru. Vypadá to, že elektrika funguje, bohužel toho nemám, no. Jenny, jak mám tu skvrnu zapálit? Jak mám tu skvrnu zapálit? A... Ekrve. Já nemám lidi do prdele náboje. Já nemám náboje. Já jsem piči. Jenny, já vím, ale jak ju mám zapálit? Jak to mám zapálit? Dáme asi do brokovnice, ne? Mhm. Super, tak jsem si vyrobil dva náboje do brokovnice, kamarádi. Jak to mám prosím zapálit, mi řekni. Do prdele. Jenny, já furt nevím, jak to mám zapálit, prosím tě. Pistoli normálně do střel, až bude uprostřed toho. Já nemám to, takhle dá brokovnicou, ale to je škoda, kurva, brokovnicou do toho najebat. Já nechci nic říkat, jako, ale to je v piči, protože já nemám náboje. Samozřejmě, že to hrajeme na tu nejtěžší obtížnost. Což OK, jako je ruku v ruce. Pepiku, zdravím tě, kamaráde. Jako, co mám teď jako dělat? Ne. Já jsem umřel zas, kamarádi. Jo, koupil nějakou, tak taky Peťu pozdravuj. Kristovi rány. Ale už jsem aspoň trošičku měl, ne? Nebo ne? Tak. Můžeš ještě dát 10krát a pak to bude dobrý. No to teda ne, ti říkám, že teďka to dám. Krát tvoj jasný kámo, měj se kamaráde. To teda ne, vole, to teda ne. Ty vole, zdá se mi to nebyl ten Sebastian, utíká jak holka. Hele, bude to hořet víckrát ta skvrna. Kurva, kde ta skvrna je? Tady.
toho prdele. Bože, to je čupka. Tak pojď. Pojď! Dělej! A jsem už střelil jednu z hlav. Já cítím, že je za mnou. Ona mě i tak sekla, ty kundo. Ne, to prdele. Vybouchne to ještě nebo ne? Co to bylo? Vole, jsou nervy. Naper do ní všechno. To si děláš srandu, že jsem se netrefil. A zrovna tím vybuchujícím sráčem, ty vole. Explosive bolt, ber ho. Ty vole, neříkej mi, to je taková nesmrtelná čupka. Bych se zcela nehrdinsky posral. Kámo, jako tak to je nás víc. Spadnul jsem na bruslí, dva dny jsem nemohl pohnout rukou, byl jsem na regeně a zvomené, to nemám, je to čtvrtý den, nemohu otočit úplně zápěstí. Úplně jednoduše, kámo, regeneruj, teďka prostě si odpočíň a chvilku nic nedělej, fakt jako. Jo, prostě máš to možná třeba, že hodně na... To jako jsem si vyrobil jeden náboj do brokovnice, super. Máš to hodně namožený, hodně natažený, jo, prostě to... Já chci ještě nějaký náboje, jako. Já nic nemám, jako. Ne, to jsem nechtěl, teďka umřu. Neumřu. Hej, ty vole! Kde ještě je něco vybuchujícího, nebo nějaký takovej bullshit? Říkejte mi, že tady už nic nevybuchuje.
vypadá, ty vole, dobře. Hej, já ještě chci něco, čím bych ji mohl zabít, ty vole. Čas u mě ta děvka. Tady nic není. A jsem v piči, kamarádi. Ještě do toho auta, že vlastně? Nebo ne? Tady už jsem byl. No prdele. Kde je? Trefil jsem tě, to tě muselo bolet. Tak jako já, když se ani netrefím, vole, je to celkem v prdeli, tady zas něco je. Tou brokovnicou se za každou cenu musím trefit. Ty vole, teda ta hra začíná hnedka, vole, boss fight, úplně nejvíc epický. Ona žije furt jako. Ona jako furt žije. A je za mnou. Žije jako já jsem v prdeli trošku. Jo, když bude v tom ohni, tak do ní sypat to. To Borka se směje trochu jako Jenny. ani nevím člověče. Dva náboje do snajprády. Hej, ona furt vole žije. Já už nemám náboje. Jako můžete mi říct tady, co si je. Kolik těch hlav ještě ta děvka má? Ty vole! Tady je další barel, já ho nemám čím pojebat. Ty vole, to je škoda. Tam je ještě jeden barel. Jeden náboj do brokovnice. Lidi, to jsou nervy. Já to musím trefit takhle brokovnici, no. Já, ty vole, nemám nic to. Doktor Frenda, zdravím tě, doktore Frendo. Ty mě vždycky, kámo, rozesmíješ. Ty vole, já mám 6 harpun. OK. Pičo, byla jsi v ohňu, vole! Jak to, že z ohně se tak rychle umíš hejbat? Já se netrefím, vole, to je pak prdeli jako kamarádi, když já kokot.
Jo, ty děvko, vole! Mám tě! Teda doufám. A stay down, ty vole, to byly nervy, ale dali jsme to, jo! Jo, trofeje, trofeje. Je to daleko, to nevadí, ale jistě mi rozumíte. Sice teďka jsem úplně bez nábojů, bez všeho, ale máme ju. Dostal jsem trofej, not running this time. Kamarád, děkuji vám všem, děkuji vám, jste skvělé publikum, díky, díky. Já vím, že jste mi věřili a se z lesa ozývá. Děkuji vám, kamarádi, já se občerstvím, protože tohle mi fakt dalo zabrat. S přehledem, přesně tak, koupil nějakou. Carlos, to byla Yamamba, její nevlastní vole švigra. No toto nějakej rychlej, jsem prostě dobrej, Jenny, jsem prostě dobrej. Tak, hele, kolik mám teďka zelenýho gelu? Já si musím vylepšit ten sprint, protože ten mám hroznej. Tak, a pokrač... On se hejbe! Kámo, to je povrchový, buď v klidu. Who's there? It's okay. Okay. Harrison, right? I'm not one of them. Who are you? Don't worry. To je povrchový. I thought I was the only one left. I'm looking for the core. Where is she? Is she here? Second floor. The stable field emitter. Emitter. Forget about that. I'm here to find the core. You must turn on the emitter. It will stabilize the environment. Without it, Union will completely collapse. Zdal nám nějaký nový úkol, že musíme si si udělat. Obyčej nějakou, jasný kámo, měj se, kamaráde. You mean, take this. Ne. Use it to turn on the emitter. Ty vole, náboje mi radši dej, parchante. Lizal borku při Menzesu. Fuj. Fuj. Dobrý, dostali jsme nějaký komunikátor. Tak, obzvlášť kamarádi u těchto her, nebo Moniku, to nevím, obzvlášť kamarádi u těchto her musíme fakt prohledat úplně všechno a všude, protože to hrajeme na tu nejtěžší obtížnost, že ano? Jak se vlastně tady nejtěžší obtížnost jmenuje? A tak to tady asi není napsaný. Ale vím, že to hrajeme na tu nejtěžší obtížnost. Počkej, možná tady. Nightmare, ano, noční můra. A vím, že je to prostě neskutečně těžký, jo. Herbermane, nechce se ptát, nechci si dát sparring s Grilznárem. Nechci, já se čistě věnujem kulturistice, víš co, takže... Nechci. Počkej, full. Máme plnej ten, tak... Jeden použijeme. Ať se nám doplňují HPčka, výtečně. A máme ho. Jsi to ještě to Filipovo video teďka to nejnovější neviděl. Dneska jsem fakt nestihl skouknout téměř žádné video. Takže buď můžeme jít rovně, nebo doprava, nebo doleva. Tady vlevo to vypadá, že to bude nějaká... Ne, tady byl zase ten fotograf pochcanej. Přebijem radši. Tady někde bude řádit ten fotograf určitě. Pičo, já už jsem si myslel, že to já mám bávole. Tak. Jsi nic? Hokej 4-1 pro nás. Luxus. Luxus, Lexus, Interruptus. Jo, co to tady je? Čím je rychlá otočka? Čím se dělá rychlá otočka? Já viděl toho buzeranta Hamiltona, stačilo. A to netřeba řešit, to netřeba řešit. Tak. Hello. A náboje. Sypej mi tam náboje.
Kurva, nechcu nějaký, vole, nailsy, vole, pochcaný hřebíky. Náboje. Pojď mi tam sypat, kámo, náboje. 4-2. A nevadí, to už dojedem. Co to je? Nějaký report, OK. Ty vole, náboje já chcu. Ty kurvo. Co dělá tady ta ruská krabička? To je save game? A, fakt jo? Tak si to pěkně v klidečku uložíme. Výtečně. I love to hear the crying. A pozor, tady si můžeme vycraftovat nějaký věci. Tak, crafting nebo zbraně upgradeovat. Rebrmane, těžko říct, jestli lepší Call of Duty nebo Battlefield. Každý má něco do sebe. Hele, brokovnice se mi líbí nejvíc. Reload time, fire rate. To bychom mohli. Dobře. To ještě nemůžeme, to nevadí. Kolik nám toho zbývá? 195. A kolik my máme, vole? Takže tenhle, nebo invade critical damage. Ty vole, co mám radši dát? Ten kritika, nebudeme spolíhat na kritikaly. My můžeme dát stejně oboje, tak to je dobrý. Koupel nějak, počkej, ještě ti posílal video z mého Batmanovského koncertu, ne? Jo, jo, to jsem taky koukal, to je pravda, to jsem taky koukal, no. Tak, my z toho nemáme, no, aspoň něco jsme si lehce vylepšili. Super. Tak a půjdem teda asi dolů, no. Ač nerad, tak půjdu dolů. No, mám jít hnedka tam do těch dveří, já si tam teda rychle jako půjdu podívat, jestli tam vůbec jde jít. Musím něco udělat s tím sprintem, vole. Jdeme do hajzlu, tam se mi to vůbec nelíbí, vole. Tam bude určitě ten foťák pochcanej. Radši jdeme do sklepa za fricolem, vole. Já jsem Call of Duty taky pařil, já jsem dohrál myslím všechny díly kromě jednoho nebo dvou Call of Duty. To Call of Duty jsem miloval. Dobrý, ve sklepě to bude bezpečný, že ano? Já nevím, co to je sklep, vole, suterén, vole, prostě nějaká pičovina v podzemí. Dobře. To jsme moc daleko, vole, nedošli. Takže musíme jít za tím pochcaným fotografem, kurva. Z toho nemám moc radost, ale kamarádi, to se nedá nic dělat, válka je horší. Bacha, aby si tam něco necítil. To je v pohodě, nemusíš se bát, ženy, nemusíš se bát, já všechno zvládnu. I love to run. Tak pojď! Pojď, já se tě nebojím, sice neumím utíkat, ale jinak se tě nebojím. Pojď! Tam má vyfocenou další mrtvolu. On je vyfotí vždycky v posledním okamžiku žití, bytí, vole, nevím, jak se tomu ještě říká. Chtělo by to, jo, chtělo by to zaká jeho seance tady, ty vole, přesně tak. Tak jak tomu vždycky ještě hraje uklidňující hudba, ty vole. Frndo, ten primár jsem ještě neviděl a mám už to napsat na seznamu. Jak budu mít čas, tak si to stáhnu nebo koupím a mrknu se, kámo. Až bude zapadat nový PlayStation, tak tohle, co máš, si necháš a dáš ho třeba do ložnice nebo půjde určitě do světa. Prodám ho, Aleši, prodám ho. A PlayStation by měl asi přijít v roce 2020 na 80-90%. Ne příští rok, až ten další na Vánoce, no. Určitě ho předobjednám, budu mít hned první den a bla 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 bla.
Dobře. Hrob piva 95, zdravím tě. Reličko zhrával. Jsem z toho trošku v piči tady. To je takový to ticho před bouří, ne? Víte co? Piči vole. Veredico, jasný kámo, měj se kamaráde, měj se. Jú, kytička, seber tu lisohlávku. Tak, jsem dobrý, můžeme pokračovat. Tady jako nic není. Čo, já teďka, vole, úplně tuším, že tady na mě něco vybavne, já se pochčiju, vole. Fakt, fakt, vole, se vsaďte. Dobrý. Dobrý. Klídek. Hele, Aleši, VR-ko bych chtěl dohrát Resident Evil na, ve virtuální realitě, kámo. Seber poklady, vole, počoruj to tady. Piče! Posral jsem se, tak jsem se nepochcel, ale posral, vole. To prdele, vole. Jsou kurvy. Piče. Hele, co tady mám kamarádi udělat? Co tady ta čurákovina? Počkej, to je všechno, nebo? Ještě ten džbán, ty vole! Ten nejde. Já ve virtuální realitě dal Brazers na... Máš jistrč... Jo, jo, dobře. Brazers na platinovku, to jde, kámo. Počkej, tak to mám teďka vyfotit, nebo vole? Nothing. What am I missing? Same dress. Ty, co jsem udělat? Hej, tak já nevím, jak ji mám otočit. Jenny, poraď mi. Já fakt nevím, co s tou flundrou tady mám udělat. To je podle nějakého obrazu, ne tak, ale musíme se zamyslet. To máme podle nějaký... To jsem píčák, když už to vidím, vole. Ona nemá ruku! Podle toho obrazu, jasný. Na novým PlayStationu těším na Tetris a ten bude už sakra brutální. Takže... Takhle... Tam byly ale ještě růže. Kde to mám sehnat? Jako... Nebo to jako takhle mám teďka vyfotit? Ale tam chybí kytka, vole, a...
Ale furt to nejde. Furt to nejde. Možná ji otočit ještě o kousíček. Ne, naopak. Takhle. Tak, uvidíme, jestli to teďka vyjde. Ty vole. Já jsem slepej kokot, vole, vymaštěrej. To snad není možný. Tak. Dej tam tu růži, vole. A tu ruku, seru na ruku, vole. To určitě půjde i bez ruky. Dobře. Ty vole, dějte se, přišli jsme na to. Na nic. Tak pojď ty hajzle, vole, já se tě nebojím. Yeah, buddy! Hi, baby! Yep. Co, počkejte, počkejte, co bych tady přišlo. Ježiši Maria. Kristovi rány. Tak. Pokračujeme. Pěkná fotka. Rodinný album. Nádherný. To jsou ty vole, kam zmizely ty dveře tam, nebo ta chodba. It's ticking. The pendulum stopped. Dobře. Fine. As long as it gets me closer to you, I'll play your game. Co je z tohle? Co to bylo za zvuk? Co to bylo za zvuk? Píče, tam to zčervenalo jaksi. To jo, hned si s tebou, kámo. Ne. Dobře.
Come on, boy. Boy. Co je to za haluze, ochu? Co je to za haluze? Můžu asi vyrobit zase ještě radši nějaký náboje nebo něco? Ježišmarja, kdo to je zas ta kačka nevrlá, kurva, běž do řítě, vole, chytrá jak rádio, hergot. Tak. Če. Jedeme, pokračujeme v krasové jízdě. Tady už jsme byli. Tady zase mám něco zkontrolovat, nebo? Vždycky vidíte to nějaké místnosti, vole, se stupuje v prdeli. Ty vole, tam je kytka. Dobře. Špatně. Latev tu bodu. To je v pohodě, to je úplně klidná hra teďka. A do prdele! Jdu na druhou stranu. A nic. Ty parcha, mám ho odsaď střelit, nebo? Co s ním mám udělat? Ty vole! Možná je to dobře, bo. Všetci tak napjatí jako já, nebo ty vole, to moc prožívám. Mně se to tady vůbec nelíbí. Mně se to tady fakt vůbec nelíbí, kurva. Co mě to fotí, vole, to mělo nějaký chapadlo. Na dělá prdele. Ježíši Kriste, vole, Jesus, vole, Christ, superstar, vole.
Jako pěkný portfolium, neříkám ani půl slova. Je to jako Mario, jenom něco temnější, lehce, no. Jako lehce, lehce drsnější Mario. Ty vole, není to Ed Gein, vole, Thomas Hewitt, vole, z texaského masakru? Hej, že je to on? Že je to on, ty vole? Ježíš Maria, to tady zase to... Dejte pokoj, vole, jste tady všetci chytří do piči, vole. Vydržte. Vydržte. Sami se. Píče. Tady už jsme byli. Zdá se mi to, nebo je to tady nějaký jiný, ty vole. Nějaký pochcanej filtr od toho psychopatického fotografa. Náboje do brokovnice. A tak do toho. To už máme plný. To je takový uchyl ten fotograf. Endlsi, zdravím tě kámo, zdravím tě kamaráde. Dobrý. Zamčeno, dobře, ještě tady jsou jedny dveře. Tak je to v piči, jsme tady zamčení na pořád. Ne, co to po mně chce zás? Najebej to tam, vole, úplně v klidu. Tak. What the hell? Běž do prdele! You've been searching for me for so long. So I have come. But wait. It's not me, you see, is it? No, no. It's the girl. I should be offended. But how can I be? You're not the only person who wants her power. There is another, one far more deserving. One who can offer rewards you could never imagine. So sorry, but you've been outbid. Nah! Fear.
beautiful, but not yet finished. I am Stefano. Stefan, je to Stefan. Stefan Margita. Do prdele, co to zase je, ty vole? Kurva, co tohle zase je? Ej, ti, co tuhle hru tvořili, jako museli být pěkně vyhulení. Co tady mám dělat? Jenny, co mám dělat? Co mám dělat? Ne, Ježíši Kriste. Nech mě. Je to strašidelný, je kámo. Co tady mám dělat? No, díky Jenny. Na to, pro tohle. Rozbila světlost, ty děvko. Jebá to do foťáku. OK. Ona je strašně rychlá, ta pizda. No. I just have to hold it off until the emitter starts. Jenny, rady! Ty vole, ta vzdychá, kdybych ujebal. Nech ho stopnout a nestopit ten chuj a to jebej ho. Co? Ber ti, nech to. To jsou zvuky, vole. To jsou zvuky divočiny. Tak. Kdo teď napsal co poslední, si to nemůžu přečet, napíšte to ještě jednou. Ty děvko! Takhle to nepůjde. Trefil jsem. Ty vole. Ty, já ju budu muset trefit, to si děláš prdel. Já ju budu muset trefit těma šípama, ty vole. V životě netrefím. V životě u tím šípem nemůžu trefit dochu. Ty kundo.
životě ju nemůžu trefit tím hajzlem. To je absolutně, ty vole. Vole, ale jsem bez nábojů. Sice jsem tu flundru trefil. Ale jsem bez nábojů. Já si můžu vyrobit jeden náboj do brokovnice. Mám ještě něco, ty vole. Mám hovno. Pičo, nabijá po stropě, což normální, slez ty. Flundro. Jedna jediná trefa, musím dát. To jako mám čumět po stropě, nebo? Arcion, zdravím tě, škoda, že tady na Twitchi tolik lidí nebývá jako na YouTube. To přijde, kámo, už nám to pomalu stoupá. Zpočátku byl... Do prdele. A jsme v prdeli. A jsme v prdeli, protože, vole, jsem se netrefil. Bertík nám tady začíná chrápat. Jsme v piči, kamarádi. Jsme v prdeli, já už nemám jak zabít, no. Nejsou. Nemůžu nic vyrobit. Tak jsem mu trefil. I tak jsem tu děvku trefil. Co se stalo? Máme to? Zabilo jí to? A ti prasne hlava nebo něco? Je po ní. Tady tahle blbost asi ty paranormální chujoviny nějak umí zničit nebo něco. Ale buď mi to posralo televizi, nebo se tam děje, nevím, jaký bullshit. Trolljoker, CZ, zdravím tě. Ty vole, zase bych vám ukázal trofeje a medaile, ale nechce se mi stávat. I'll get a signal outside. Asi to máme. Ty vole, to jsou nervy tady u té hry. Vím, proč jsem to tak nehrál, protože ty vole, i z toho se stárnu zase takovou 20 let, kurva. Kámo, seber tady lisohlávku.
zamčeno, to je v piči, no. Škoda, že ty dveře jsou prosklené a nemůžu se dostat dovnitř, vole. Bertík je tady, no, Bertík je tady pode mnou, chrápe. Zvuková kulisa, kamarádi. Ale už jste jistě zvyklí. Ty vole. Fuse. Motorovka, Bertík. Ty vole, proteiny. Pixel s proteinama. Padesátiletý Carlos, no teď už tak plus minus budu mít 50. Z těch nervů. A tam je kytka další, vole, jdeme si pro kytičku. Že spadl mi mobil, vole, prdele práce. Hej, já mám v Bertíkové tlamě normálně půlku nohy, jemu to nevadí, prosím, chápe dál. Jenže já 55 heč, nevadí, válka je horší, a i Vávra. Fakt bych teďka chtěl save game, kurňa. Fakt bych teďka ocenil to zrcadlo, volat můžu za tou fuchtlou. Mě vždycky strašně baví se tam vylepšovat. Ty vole, dva bosáky jsme dneska zabili, kurva. PLVCZ, ahoj, Carlos. Jsem ho uspal tou nohou, to je taky dost možný, kamaráde. Ahoj, Carlos, myslíš si, že PS4 se vyplatí v roce 2018, jsou i na PS4 nějaké super slevy? Ale jestli seš hráč, tak se to vyplatí, víš co, prostě. Na PlayStation jsou nejlepší hry. Kdyby byly na Xbox, tak paři na Xboxu, prostě, ale... Nejlepší gamesy jsou nějaký. Těch klíčů od schránek právě nevím kolik mám, ale taky mě to baví. Taky mě to baví otvírat. Bertíku. Dobře. A tady to znám, tady jsme byli. To je začátek té budovy, nebo začátek. Tady jsme to obcházeli. Ano. Bertí. Máme klíč. Zrovna se o něm bavíme. Ale bych se chtěl tam dostat, Hergot. Já vždycky nesnáším tady to ticho, tady ten klid, vole, to je vždycky jasný, že se něco stane. Že tady to pochcane ticho před bouří. Tak myslíte, že dole už to bude? Save game, OK. Uložíme si to. Myslíte, že dole už to bude nějaký posunutý nebo něco? 8 hodin hry už máme, kamarádi. Ty, jak jsme říznutí, že jo, toho parchanta, dívejte se. Počkej, ta kamera najede blíž.
mají dobře udělaný. Takový detail, ale fakt dobrý. Konevá, furt je to zavřený. My asi musíme jít ven z budovy teda už, nebo nevím, jiná cesta mě už nenapadá. Union City, ahoj. Tak jdem ven z budovy. A jo? Dammit. Reestablish contact with the marker agent. About time. Catch him first. Sebastian. Sebastian, are you there? Kidman. Finally. Are you all right? That psycho is still on the loose in here. I turned on the. Ten jeho běh, že vypadá těžko pádně. Jo, ty vole. To je jako bezesporu. Klumík CZ, zdravím tě, zdravím tě. She must be so scared and alone. I've got to find her before he does something terrible to her. I'm so close. You're tak blízko. Speaking for myself, not Mobius. Dobře. Zdarec, opět Evil Within, hrál jsem jedničku, byla super, ještě si to nedohrál. Bigrado, zdravím tě, jedničku jsem dohrál, ta mě strašně bavila. Teďka dvojku taky dohrajeme, úplně na 100%. Stay focused. Don't worry about it. But right now, you need to figure out where he took her. He said his name was Stefano. Copy that. Stefano. I'll see what I can find out and send it to your room. Okay. In the meantime, I'll check in with O'Neill. See if he can help me locate this psycho. Sounds like a plan. Let me know if I can be of any help. And Sebastian? Yeah. Máš ho malýho, Sebastiáne. A tak, hodně štěstí. A skoro jsem to trefil. Tak. Tam zavěznou bránu. O'Neill, it's me. It's me. I see the stable field. O'Neill, skutku. Please tell me you found me more and you're on your way back here. Sorry. Indeed. V této hře nejsme s bojem, ale hledáme girl. Nic, kurva, doufám, že tam něco bude. My jsme úplně ty vole bez toho. Zlej Witcher, však přesně tak, tohle není Evil Within, to je Evil Witcher. Je to Within, no jako, jsou to zlé věci, jak kdyby, nebo... Kapitola 6, On the Hunt. Dobře. Pozor, co tady bylo?
Ty vole, pouzdro na medikamenty. Výtečně. Teď jich uneseme víc, to se hodí, kamarádi. To se hodí. Berti, buď hodnej. Dobrý, to je radši pičoviny dělat nebudeme, ať nespadnem. Tady je další nějaká věc. Nějaký předmět, tady určitě v tom, ty vole, přístřežku pochcaným. Boj. Jak to, že nemůžu použít ten komunikátor? Jsou tady taky ty skřínky na otvírání, ano. Dobře. Doufám, že za to aspoň dostaneme nějaký bonus. Právě za chvilku Bigrado půjdeme ty skřínky otvírat, jenom co najdeme zase nějaký to zrcadlo, jak se můžeme teleportovat k té mařce. Redal 73SK, zdravím tě kamaráde. A 500 vole zeleného gelu. Výtečně, my už toho taky máme, se můžeme vylepšit do prčic, vole. Furt není kde. Sebastiane, boj. No tak. Tady se ber ty slunečnicový lisohlávky, ne, tady jsme byli. Ale ještě počkej, tady náhodou za budovou něco není. Já to věděl, kurva, dějte se. Já to věděl, vole. Máme další klíč. Ty vole, bude moc otevřít skříně jak hajzl. Řekl jsem, že ještě vás půjdu pozdravit. No vidíš to, craft boy. Bigrado, teďka začínám s dietou. Pomalu začínám přípravu na soutěže. Podzemí. A, to jsem potřeboval. Už to slyším, kurva. Napij se kávy, vole, jsi zdravej. Tak. A kde je to zrcadlo? Tady je. To je přesně ono. Peťo, měj se kámo, měj se kamaráde. Kamaráde, kamaráde, což kamaráde. Měj se kamaráde. Tak a my jdeme otvírat skříňky, což je taky věc, co mě strašně baví. Kurva, kde jsou ty skříně do prdele? Pičo. Tady je, vole. Uchyl, vole. Stefano Valentini, artist. Yeah, that's him, all right. No tak žádný sladký a tak dál, o tom to je, no, právě ta dieta, no. To chybí mi čokoláda, už bych si dal, kurva. Už bych si fakt dal, kámo, ale to vydržím, vole, víte co. Počkat. Tady je to vylepšování, ale já chci nejdřív... Já chci nejdřív to, ale... Co je tady? Nazdar! A nic? Ty děvko. Hele, kde jsou ty skřínky, ty vole? Svalovat zabiják, dal by si skolu, ale celkem ono. Okay. Kočka nosí. Ta kočka občas nosí, když si sednu před tu tabuli. Shooting range, to prdím. Počkej, kam si mám sednout nebo co?
Před jakou tabuli? Hoffman. Psychology and surveillance. This one could be cagey. Dobře. Being the tip of the knife is a dangerous job. Dobře. Počkej, kam si tady mám sednout? Urvání se nenašel. Já si teď takovou to... Jak tam sedí ta černá kočka? Aha! To se ani nevšiml, ty vole. Jo, to jsou ty vole vzpomínky na Afriku. To zatím moc nemáme. A nic. Flundro! Ty jsi mi nedonesla žádný gel. Lubrikační třeba. Ty Jenny, prosím tě, kde jsou tady to? Kde jsou tady ty skřínky? Je fakt nemůžu najít. Bertiku. Co děláš? Roubo. Kamarádi, víte... Máte poprsk nás, viď? Na to křeslo si mám sednout, OK. What can I help you with, detective? Jo, tady jsou. Jak mi chceš pomoct? Promluvíme si. Dobrý. I'm not like you. And there are no bodies strewn in the path. I'm not here to debate. Dobrý. Kolik máme klíčů? Máme zatím otevřený jenom dvě, ty vole. Máme tři klíče. Tak, který půjdem? Hele, tady už máme, tak otevřeme tenhle. Pojď, pojď, pojď. Šest nábojů do snajpera, dobrý. To je dobrý. Už jsme otevřeli. Tak dáme tenhle. Dobrý, voda ta se taky, 3000 gelů, to se hodně hodí. A dáme tenhle. Pojď. Na šroty, no to je nic moc. Aleši, Aleš, přemýšlej se někdy nad domácím kinem, tím myslím projektor na zeď? Ne, Aleši, nepřemýšlel nikdy, ne. Já jsem chtěl vždycky vysvět to nejkvalitnější a to je televize prostě, jo. To domácí kin jako není špatný, ale kvalita prostě televize, kvalitní televize to nevyrovná. Tak já vlastně teď jsem si uvědomil, že ještě se musíme právě vylepšit. Tak a teď je tady to důležitý, kamarádi, a to jsou ty RPG prvky, jo. RPG prvky. My běháme jak retard. Zavřík, no víš, ona je pěkná, taky nebudeme nadávat. Chtěl jsem říct zavřík už šnumařkou, ale nenasademe si sestřičku. Takže, zdraví, atletika, styl, vole, recovery. Musíme být pochcaní atletí, vole. Počkej. Reflexy, vole, to nic. Jo. Dostali jsme stříbrnou trofej výtečně. Máme 4700 lubrikačního gelu, ale teď jsme o něco rychlejší, dobře? Tak a Mortal Kombat. Brawler,
Na to nemáme. Na to máme, počkej, na tohle máme. Co je tohle? To dáme. Na 3200. Jo, je pěkná, nechý, přesně tak, přesně tak. You footstep, to jsou pičoviny. Ale tohle se hodí. Ty vole, a to už nemáme lubrikačník, ale to je škoda, že můžeme zabíjet potichu ze zadu, vole. Ty vole, na to musíme našetřit. 3000 gelu. To dáme příště, 3000 gelu. Tak, tohle bychom měli. A my se můžeme poté jít pomalu vrátit. Tak čo na kamarádi, teďka uložím hru a bude to pro naše všechno. Streamujeme ostatně už přes hodinu a půl, nebo hodinu a půl, že ano? Více jak hodinu a půl, pár minut. A vždycky každou hru dám na tu nejtěžší obtížnost, takže ano, i tady tohle paří na tu nejtěžší obtížnost. Tak, máme to výtečně. Hele, baví mě to. Evil Within je prostě fakt luxusní, nejvíc luxusní hra. Tak jo, kamarádi, to je pro dnešek vše. Díky moc, že jste tady byli se mnou. Užívejte si zbytek dnešního večera. Odpočívejte, chillujte. Pamatujte, že válka a vávra je horší. A ještě jednou díky moc, že mě sledujete tady na YouTube, na Instagramu, no prostě všude. Pěkný sny a ahoj. Čau, čau. Mějte se. To já stejně ty hry miluju prostě a hlavně ty horory. Má to něco do sebe, ale je to o nervy, no, je to o nervy. To přejde.